přesně odcházeli, i když pravda je, že ta knížka zrovna moc veselá není, ale já se pokusím vybrat něco veselého, aby vás to třeba zaujalo a odcházeli jste domů natřeně a natěšeně třeba na ten text. Jak řekla paní Blatná, já nejdřív třeba řeknu něco o té knize a pak přečtu tu krátkou ukázku. Ta kniha se mi psala podle událostí, které jsou z části pravdivé, z větší části pravdivé, ne všecko je však tedy psáno podle pravdy. Postupovala jsem zhruba stejně jako při psaní knihy Vyhnání Gerty Schnirk, než jsem zháněla materiál, který byl dostupný o žitkovských bojích, propátrala jsem archivy, kde jsem objevila krásné materiály, jako jsou třeba soudní spisky, ve kterých si lidé stěžují na to, že bohyně konaly černou magii vůči nim. Na Kopanicích se říká, že tedy byly dobré bohyně, ale také zlé bohyně, které dělaly černou magii. Dochovala se třeba zkazka v těch archivních materiálech o tom, jak jedna z rodin dělala takzvaného slepenca na přání paní, která chtěla, aby zemřel její manžel, a to je opravdu záznam v jednom ze soudů. Jedna z posledních žen, které měly k bohyním blízko. Ona je sice fiktivní postavou, ale zvolila jsem ji proto, protože má funkci badatelky, je zaměstnaná na etnografickém ústavu Akademie věd a právě ona se mohla dát po stopách všech bohyní. A ještě je pravda, že bych měla asi říct, co jsou to ty bohyně, protože ne pro každého by ten termín mohl být jasný. Bohyně byly ženy, které se zabývaly léčitelstvím, znaly víc bylin, lidského těla, lidské duše. Tohleto vědění si předávaly po generace. Říká se, že z matky na dceru se tahle zkušenost a ta znalost nesla vlastně až od staroslovenských dob. Nicméně první dohledatelné zmínky jsou o ní v krevní knize Městečka Bojkovic, což je dokument, ve kterém se lze číst o době procesu s čarodějnicemi, tam to zhruba začíná v 17. století, a dvě z rodu bohyní, Kateřina Zhánělka a Kateřina Divoka, byly v těchto procesech popraveny a odtud se potom táhne už poměrně jasně generačně zachytitelný rodokmen, který tedy musí až do zde fiktivní postavy Dory Idisové, která zase předestírá osudy těch ostatních. Její teta Surmena, to je žena, která v knize, se kterou se v knize setkáte nejčastěji, a je to ta, na které je demonstrován zánik tohoto umění, protože fenomén bohování skončil v roce 2001 smrtí Irmy Gabrhelové, skutečné bohyně, říká se jedné z největších. A Surmena byla také reálná bohyně, nicméně o ní se toho dalo získat poměrně málo, proto jsem si ji dovolila vzít jako nositelku těch věcí, které se o ní tradovaly, malinko nalezly, ale také tu, ke které jsem si něco přemyslela, tak aby se ten příběh vlastně sklenul do doby těch 70. Tož hned ten první den uděláš těsto na padáče a do toho těsta přidáš 3 kapky své krve, té měsíční, sehrané z plátenka, taky jeden kloupek z ohambí a necháš to pořádně nakynout. Pak napečeš a každý z těch padáčů, co budou nejhezčí, podržíš chvíli v podpaži. No, tak jsem hledala po vyhnání Gerty Schnirk nějakou, se do toho uvěří, že to byly nositelky, že to byly jako opis nebo i věnování. Můžete napsat, prosím, dítě. No, já vy máte dvě.